Loni na podzim se do Prahy vrátili trolejbusy. Vozy vyjeli na trase mezi stanicemi Palmovka a Letňany. V tuto chvíli je v testovacím záběhu jedna pravidelná linka. Dopravní podnik zvažuje do budoucna rozšíření elektrifikované dopravy o další trasy. Letos byla zavedena i první trolejbusová linka pravidelné dopravy, a to linka číslo 58. Dopravní podnik podporuje tuto ekologickou myšlenku elektromobility. Do budoucna například plánujeme elektrifikaci autobusové linky číslo 140. Podnik chce také otestovat takzvaná kloubová vozidla, protože na lince 140 by měli cestující převážet právě tyto typy vozů. Já jsem to zjistil na internetu, že tady jezdí trolejbus. A byl jsem z toho fakt nadšený. Tobě se trolejbusy líbí, protože ty se tady asi nezažil. Já jsem je tady nikdy nezažil. Já si myslím, že je to ekologický a super. No a pro mladý, pro děti je to taky bezva, takže zážitek. Už tady rok jezdí a já jsem nadšený. Konečně nějaký ekologičtější způsob dopravy. Trolejbusová doprava byla v Praze zrušena v roce 1972. Podnik si v těchto dnech připomíná i toto výročí. Do budoucna se chce podnik zaměřit na podporu ekologické dopravy. Kvůli investiční náročnosti chce ale využít stávající napájecí infrastrukturu tramvají a do budoucna případně i metra. Jan Varga, Televize Praha.